v další louře, ale máme tu obrat ve skóre v prvním setu. Extralize. Ale čase, že už je tu teplo a už to bude možná víc a víc padat. Ještě bych řekl, že teplo nevadí, ale vadí vlhkost. Já těm dalším dvěma borcům, jako je Jakub Kleperlík a skvělá výměna. Teď velké štěstí už pro Beneše. 11-7 vyhrává. Zase by nastoupil. Potom je to stres. Takhle přeci jenom, když ví, že je pravidelně v sestavě, tak ty jeho... A zvládá krásnou přestřelku. Tohle ale bylo neuvěřitelné. A hned první je využitý. Ale na stavu 5-5 můžeme pokračovat dál. Teď skvěle. Spadlo nebo vlhkost vyhrála roli. Je dohráno. Adam Kleiber vyhrává poslední míček šťastně prasátkem 11-8 a celkově poráží Jakuba Seiberta 3-0 na sety. No a stejným poměrem vyhrává i TTC zde v Liberci.